Pane šéfe, nemohl byste mi jako zvýšit plat? Já teď jako fakt jako tvrdě pracuji. Snažím se co nejlíp pracovat, co nejvíc jako aktivně a fakt se snažím. Pane Tráva, vy jste poslední 2 měsíce chyběl. Jako, děláte si ze mě srandu. Ne, to není pravda. Já jsem jenom zapomněl odevzdat kartičku, než jsem odešel. To tak, ty zmrde. Ty vole, hovor se kurva, do prdele. Ty vole, hlavně, že to nikdo neviděl. Hej, co čumíš? Pane, já si chci koupit tenhle stírací los, všechny poličky v tomhle obchodě a to je všechno. Jo, počkej, já tady vyndám. Jo, tady máte ten stíhací los a všechny poličky a bude to dohromady 328 597 korun. Dobře, kartou, prosím. Karty neberám. Dobře, tak tady máte hotovosti. Chybí vám tam 5 kajda. Pardon, tady máte. 5 2 kajda. Pardon, tak tady máte 3 1 koruny. Jo, to už je ono. Děkuju. Děkuju. Naschledanou. Naschle. Do prdele, já jsem bez poliček. A tady už jsem někdy byl, ne? Ty pičo. Ty vole, ty sny mě fakt, ty vole, zabijou. Ty vole. A že to byl vůbec?